Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks, mapa Winterberg. A mám tady japonského tygra, kterého jsem nedávno recenzoval, stroj, který bylo možné si vyjezdit v misích zdarma. A tahle ta šestka, která se vizuálně docela dost podobá tygrovi, což je logické, takže skutečně japonský tygr to je. Tak má některé nevýhody a některé výhody, pochopitelně jako téměř každý tank. Kdo se chce dozvědět víc o tomto stroji, tak určitě moje recenze, odkaz v popisku tohoto videa. Ale co je důležitější v tomto replay, tak to je skutečnost, že jsem na topu, i když je to takový ten top, kdy jsou to čistě šestky, což ale pro tenhle ten stroj znamená v podstatě jako by byl top tier. Co je hlavní problém tohle stroje, tak to je průbojnost se základní municí. 145 mm má tahle ta rychlopalka, respektive ona je to v podstatě rychlopalka. 220 alfa, paráda, a s tím vším vybavením, co tady já mám, nabím 5,5 sekundy. Což si myslím, že je opravdu paráda. Za jednou za 5,5 sekundy dá za 220 průměru super. Navíc to dělo je opravdu německé, není japonské. To bych podtrhl třikrát, protože to dělo až opravdu na výjimky se chová velmi přívětivě. Doba zaměření nějaké 2 sekundy na těžký tank, úplně super. Trefujete se i na dálku. A jak můžete vidět, já tady pálím prémiovou municí. Proč tomu tak je? Za prvé, chtěl bych trefovat na dálku, což se mi zatím nedařilo úplně. Až teď tedy na to T-34-85M, takový polo blind shot. Tak ještě ta 37. To nevyšlo, zkusíme to ještě jednou. Jak říkám, 5,5 sekundy je prostě nic, takže máte rychle nabito. Můžete to zkoušet dále, náboj máte dost, ale samozřejmě těch goldových až tak ne. No a ty goldy, kromě toho trefování za pohybu tanku, což ta 37 teďka poznala, tak jsem se začal snažit i o znaky na děle. A jenom je potřeba říci, že tady ten údaj vlevo dole pod tou tabulkou nebo pod tím soupisem těch tanků buguje. Tam jsem nebyl na čísle 94,83%. To opravdu ne. To si třeba, jestli toho někdy dosáhnu, ukážeme v konkrétním videu, jak jsem získal tedy, pokud je získám, 3 znaky na tomto tanku nebo na děle u tohohle stroje. Co k tomuhle? Když vás to strká pořád do osmiček, jakože ten matchmaking s tím jsem měl fakt brutální. Když jsem si to i psal, to bylo z 5 bitev jednou, možná ani to ne, top tier, ale takovýhle top tier. V podstatě jednou za 10 bitev jsem byl skutečně mezi 5. A není se co divit, takže já jsem pak chtěl využít té šance, která se mi naskytla, když jsem prostě po 4 čistě osmičkových bitkách nebo osmičkových bitvách jsem stanul konečně mezi 6, tak jsem si řekl, ne, ty to musíš využít na maximum a prostě pojedeš a každého prostřelíš. Každého, koho trefíš, tak prostřelíš, dáš mu to poškození. Nebudeš tady prostě dělat nějaké skopičiny, nebudeš si hrát na to, že APčky tady budeš párat 150 ze předu. Protože těch 145 mm je skutečně bída. Dost to létá podivně a dingance všeho druhu i proti papírovým tankům. To byste mohli také přijít o vlasy a hodně rychle splešatět, protože někdy vám to připraví opravdu těžké chvilky. Ale když nabijete gold, tak ten stroj se rázem promění. Řekl bych, že o 10% se zvedne jeho kvalita. Vy totiž máte hodně HPček, jako 950 HPček na tier 6, to je hodně slušné. Směrem vpřed 40 maximálka, to je také pěkné. Samozřejmě, že to otáčení je prostě nějak jako horší, to určitě ano, ale ta mobilita celkově mě nějak nevadila a vidíte, že prostě jel jsem vpřed, musíte samozřejmě počítat s tím, že pancíř nemáte, ale když to hrajete trošku chytře, nenecháte se zbytečně trefovat, což já už jsem udělal až tady na konci, kdy mě šlo ještě o ten spot, tak už jsem byl spokojen, protože ty HPčka jsem měl k dispozici, takže jsem si je mohl dovolit takhle vytradovat, zkrátka jet, spotit, střílet
A proto nakonec 7 kg a myslím si, že i to poškození na to, že to byla čistě šestková bitka, je docela zajímavé. Tady vidíte v tabulku a důkaz toho, že v téhle bitvě jsem opravdu 3 znaky naděle nezískal. V každém případě jsem získal tankistu hrdinu, což vždycky potěší, válečník za 6 kg, velká ráže za to poškození, které jsem rozdal, a k tomu ještě ocelová zeď, což není úplně obvyklé. Jak říkám, ten pancíř na tomhletom děle je, tomhletom tanku je dost chabý. A i ta 37 mě tam na konci párala, takže není opravdu problém pro ty stroje vás prostřelit. Nějaký ten sidescrap tam na tu T-150 fungoval, to ano, ale bacha na to, navíc máte tam dost kolmých těch ploch, a takže něco dingnout, spíš tak ten mantlet, ale ani na to není příliš spoleh. Hlavně v těch osmičkách, sedmičkách vy to musíte hrát jako takový podpůrný tank, možná až metko, určitě sniper. Jako sniper se mi tenhle ten tank rozhodně osvědčil, různě trackovat na dálku nepřátelé, také se to dá a získáváte za to asistenci, takže určitě fajn. Na výdělky to není žádná hitparáda, to budete muset hrát hodně chytře, ve smyslu nebude vám hodně záležet na tom, jestli si nastřílíte až tak moc, tak pak jste schopni něco vyprodukovat, ale hold třeba někdy kvůli tomu prohrajete, to je potřeba si říci. Skoro 3000 poškození, tier 6 bitva, myslím si, že je to docela pěkné, také díky tomu jsem na znacích poškočil, protože oni třeba ty tier 8 bitvy jsou dost o tom, že vy si spíš udržíte tu svoji hladinu těch procent, těch znaků na děle, jste rádi, když nespadnete. Samozřejmě někdy se zadaří, nastřílíte si něco, ale není to opravdu tak, že byste každou druhou osmičkou bitvu nějakým způsobem byli mezi nejlepšími na poškození. To už se vám to hodně musí povést, vaši kolegové to musí hodně pokazit, no a ještě navíc dost hloupí musí být nepřátelé, kteří toho nevyužijí. Takže věděl jsem, že jakmile jsem na topu, tak musím nechat promluvat to dělo a ono se vám sakra pak odvděčí. Spousta tanků se pak diví, jak rychle je demolujete. Nicméně pancíř, jak už jsem říkal, ten musí zůstat nepřátelům skryt. Vidíte, že je tam i nějaký mínus, protože měl jsem tady to prémiové žrádelko, ještě za ty goldy hromada kreditů, a jinak by to bylo s výdělkem, ale zase bych určitě tolik nenastřílel. Je to samozřejmě pěkné, když si vezmete, že kombinačka je nějakých 3600, to už je na tier 6 těžký tank, si myslím, že slušná porce poškození. V každém případě tohleto by bylo všechno z Winterbergu, určitě s heavy tankem number 6 bude ještě nějaké to video, snad i na ty 3 znaky uvidíme. A tam si možná povíme ještě něco více k taktice s tímhle s tím strojem. Určitě bych jej nezavrhoval, já jsem s ním začal tak, že prostě odjezdil jsem nějaké bitvy a tím, že jsem chtěl samozřejmě na ten tank natočit recenzi, což se stalo před pár dny, tak potřeboval jsem s ním mít něco odježděno. Najednou jsem zjistil, že ještě nemám natočenou recenzi, mám už jeden znak na děle, pak mám už přípravu na recenzi, nebo chystal jsem se točit tu recenzi a najednou mám 2 znaky na děle, no tak to už bylo trošku smutné, kdybych se nepokusil o ten 3. znak. Takže uvidíme, co přinese budoucnost, jak se mi s tím strojem bude dařit a hlavně, jak na mě Wargaming, respektive jeho matchmaking, bude hodný a nebo nebude. Protože, jak jsem naznačil, mezi těmi osmičkami, tam je vaše úloha opravdu velmi složitá. Dobrá, tak to by bylo všechno, já doufám, že se vám tahle ta bitva líbila, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně mi dáte také odběr, pokud jste tak ještě neučinili. Samozřejmě za sdílení tohle videa budu také rád, zvu vás také na svůj Facebook, no a já se budu těšit už v tomhle případě na další videa, další návody a další recenze, u kterých se zase uvidíme, uslyšíme, mějte se.